Cestu, jo. Jsem posraný strachy. Už jsem tam. Do prdele, ona je tady. Já myslím, že to nedohraju, hele. Já jsem tady a tady s Grenim, teda s Michalem. Jo, a jdeme na Greny. Já to jdu hrát poprvé, on mě přizval dneska. A nevím vůbec, co mě tady čeká. Cestu, jo? Jsem posraný strachy. Už to asi mám. A už jsem se tam skoro dostal. Kytky. Už jsem tam. Yes. Kurva. What the fuck? Horror Games. Toto je Granny. Tak, normální obtížnost. Mám to zkusit na hard. Co? Ne, jestli chceš. Tak jo. Jo. Okay. Já myslím, že to nedohraju, hele. Tak, vision mod, anebo vypnout, jasně, abych viděl nebo neviděl. Enable night. Já budu tak grén. Utíkej rychle. Granny tě pronásleduje. Jo, tady se to startuje. Mapa. Ne, to nechci. Jo, já si můžu vybrat, co budu. OK. A nevím, co jsem. Já jsem možná Granny. Uvidíme. Že jsem v nějaké malé místnosti. Nevím. Je první den. Tady nic není. Tady taky nic není. What the fuck? Ah, tady. Ta. Mě to spavnulo někde, nevím kde. Aha. Mají tady divný záchody. Do prdele, ona je tady! Co mám udělat? Zdrhat, nebo no. Se někam schovat. Aha. To jsi byl ty? Kde jsi? Já nevím, já nic nevidím. Jo, tak to se asi střídáme, tak... Teďka mám nějaký meč, nebo co? To ne. Ona mě načapala v koupelně. Já jsem zamčený, jako. Co mám dělat? Tady je tma jak pr. Se odsaď nemůžu dostat, ne? Nevím. Teďka jsem něco zahlíd. Mám to odemknout? A čím? Au. Do prdelky! My jsme byli... Jo, já už asi vím, my jsme spolu v to... My jsme v sobě. Jo. V sobě. Aha, tady se můžu schovat teda, jakoby, jasně, to je Aliens. Jo. Dobrá. A kde se dá schovat? Tady se dá schovat. Už jde? Ty krávo! Poslední den. Jo, tak já se jdu schovat. Teda, hodně štěstí. Jo, já se jdu... Kde jsme? No já jsem na tom stejném místě. A ona tady někde bude, že jo? Pojď. Do prdele, už jde! Kde jsi? Tak jo. Prohrali jsme, zhodila mě. Game over. Mockrát vám teda tady s Michalem děkujem, že mě přizval. Samozřejmě vy už to vidíte sestříhaný. A zase příště u něčeho. Čau, ves.